Čus, tady Bertus, máme tady další pokračování ze hry SnowRunner. Ještě chrápe, koukám budíček. A dneska nás čeká, nakonec jsem se rozhodl pro to otevření té brány, ale ještě tam je jedna mise na tu bránu. Takže teď začneme tady tím, že povezeme dlouhý fošny. Takže naložíme dlouhý fošny. Tak, potom nás čeká převoz náhradních dílů a tady máme betonové desky. Ale kam až to povezu, to já netuším, to povezeme na druhou stranu. Ale kam to? To jsem se ani nepodíval, tak se necháme překvapit. Sklapni! Z něj zešílím, ty. No, vzal jsem si šílenýho Twina. Značně poškoditelného, snadno poškoditelného. Ježišmarja, kam to jedu? Julie, já bych tady jezdil do kolečka, to začínám hezky. Máme časný ráno, raníčko, sotva zales měsíc. Ale už trochu vidět je, takže frčánkuju a jdem na to. Ale hlavně opatrně, ať se tady nepřevrátíme, prosím tě, nechce se mi to tady ručně znova nakládat. No ale pojedeme na pláž a vezmeme to po pláži, tam to bude nejjednodušší a nejrychlejší. Takže tady ty cesty, to je tragédie. Akorát mám trošičku obavy z jednoho místa, jak tam ústí ta řeka do oceánu, jo? Takže tam nevím, jestli to půjde projet nebo nepůjde. No a hlavně se nepřevrať, jo. Tudy jsem vlastně i přijel, tady jsou vidět stopy. Já to možná trošku zesím, já nevím, aby to nebylo moc, no. Tady problém ten mikrák nastavit. Tak stačí málo, už je to moc. Aj! Jo, tady je taky ústí jedna cesta, tady je podle pobřeží cesta, ale zdejší pláže jsou moc pěkný. Celkem rovný, až na ty kamínky. Tak, teď to dám na háčko a teď teda musím zjistit, jestli tady jde projet. Hoho! Protože po té hnusné cestě se mě tam jet nechce. Já jsem se měl po cestě, tamhle vrchem. A ta opravdu, jako většina těch vedlejších, nestojí za nic. Hele, krásný mělkej brod, no tak krása, můžu tady svištět dál, i když tady teda to je samý šutr už. Tady už musím zopatrnit. Abych to tady neoddělal pérování, nebo neprorazil nádrž, že ano. Obsáhej se. Teď se teda plně soustředím a vyjedu celkem dost blízko místa, kde to mám vyložit. No a budu dělat asi po jednom úkolu, protože když mám další, tak už zase by to bylo asi na dlouho. Nevím, já jsem se zase nepodíval, když jsem začal. Ale je to rychlovka. Hele, tady nám něco zůstalo. Ty jo, neříkejte, že to povezu až na třetí mapu. To bych asi teda z toho zešedivěl víc, než jsem. No krása, hele, pěkně se teda projet tady po plážích. Tady už to vemu asi na silnici. Jo, lehni, tak, nemáš se tu motat. Příliš blízko cesty. No a já
teda mám udat sem. To si děláte prdel, nebo co? Mě to ukazuje, jeď sem, vole. To nějak nerozumím teď teda, jo? To je asi ta kratší cesta, nebo já nevím. Ale uvidím teda... Protože všechno jsou tady šipky nahoru. A tady jinde... Místo k vyložení nevidím. Je to tady, no, ale tudy já prostě jet nemůžu. Takže... Se přesuneme vedle. Tam to teda musím profrčit nějak opatrně. Tak a jedeme, jo, to si děláte srandu. Tady se nakládá co? Betonové desky. To bych tady musel mít přívěs. Betonové desky a tady náhradní díly. Jo, hele, vidíš to. Takže já se teď pro jistotu podívám, kolik v obsahu zaberou desky. Teď zase nevím, co je větší, jestli desky nebo panely. Správa nákladu. Nákladní kontejner, valcový plech, betonové desky na dvě pozice, takže čtyři pozice a pak ještě dvě pozice na fošny. Teda na fošně, na díly. Jasně. No tak, kam zas bruslíš, ty vole? Boži, ne, to je... To já se tady 100% vymelu cestou asi. Na hraní díly bych mohl tady vzít pak kručo, ne? No. Jo, uvidím, co si na to vezmu. Sice to mám na třetí mapě nachystaný už to auto, ale tady odsaď to teda bude blíž. Hezky my nesmykujeme, no tak to je zázrak, tyjo. No smůla, že nemám teda přívěs, tohle vědě, tak jsem vzal přívěs. Kruci písek. Ty náhradní díly už bych hodil na záda. No nic už se stalo, teď už to řešit nebudu. Ty vole. No je tam návěs vlastně na pobřeží, no ten mě jak prdu, na tohleto návěs nedám. No, aspoň budu vědět, kam mám jet. Podle toho si vezmu auto. A možná, že už asi vím, co si vezmu. No tak, kipálku, vole. Jej. Tak, hupsem na první mapu. Teď mi řeknou, ať to vezu tadyhle na druhý konec a mě klepne. Tak šup, šup, nahrávej, nahrávej. Tak a kam to chcete teda odvíst? Počkej, tady taky něco se dá naložit. Tady se dá naložit co? Náhradní díly. Náhradní díly, jo. A... Ano. Jak jsem očekával, vezeme to sem. Takže tady projet. Přejet a vzít to tady po pobřeží. Je to jasný. Tam to vezmu druhý Urala a odvezu to Uralem a nebudu se tím vůbec trápit.
Jen to mám připravený jinak, ale na či jezdit takovou vzdálenost, když to mám po cestě blíž tady, že jo. No tady tyhle boudy už nevyužijem, ty bych mohl hodit do řeky třeba. Tvina, nevím, jestli někdy ještě využiju. No tak možná, že jo. Tak, au, nezastavuj. No, už musíme zpomalit teda. Já bych to nejradši vobil, než tady jezdil skrz. Takže tamhle kousek odsaď je pláž. A po ty už můžu frčet. Jo, balí se ta voda jak bláto. Hrabačky, no to je až moc teda, dobře. A jedeme na místo dodání, takže tam se mě otevře tunel. Jenomže oni budou dva. To je ta prdel. Děkuju tvůrci, že udělal takovýhle pobřežní pláže a tu dálnici u řeky. To je paráda. Člověk se může těm příšerným cestám krásně vyhnout. Hele, už tam budem. To je frkot. Jedem na šestku a bez smyku. Ano, díky tomu, že jedeme po písku. Nebo po hlíně. Písečný hlíně. Jo, hele, tady bude molo nějaký stát. Já s tím kouseku, no. Tak, no a já svištím pro Vorona, který mi tady stojí s návěsem. Sfrknu pro ty desky, no u desek se uvidíme. Kde pak stojíš? Kde jsem tě viděl? Tady ne, tady někde stál. Teda Vorona, kecám, urala. Aha, já ještě nevyložil auta, no tak já to musím mezi tím vyložit. Tak já už jsem tady na místě, pokud jsem prázdný, tak se otočím, to bude rychlejší. Drifting, no počkej, tady zde máme čeho chytnout, kámo. To směnčí. Právě nákladu betonové desky 1, 2 a dvě místa zbyly na náhradní díly, no tak to je krása, že bych ji vzal rovnou tady, jako ty dvě bedny navíc, jestli je jenom dřív nebo díl, to už je asi jedno, to je takový pěkný místečko, široký místečko tam je, hergot, aspoň naložený by nemusel tak plavat, ne? No. Už jsme tady. Tak se zase rovnou hned otočím. Krásně to dá, paráda, takže náhradní díly dvakrát, prosím. Ne, sruby nechci, náhradní díly. Tak. Super, můžeme svištět zase na mapu číslo 1. A tam to zprovozníme. Po splnění tohle úkolu se nám odemkne další
úkol nebo mise, nebo jak se to všelijak některý tomu nadávají i jinak. Takže prostě další mise na odemčení dalšího přechodu. Proč se to neodemkne oboje, že jo? Dotankováno mám, tady jsem si dotankoval, když jsem měl tam. Gumy jsem si spravil z těch vraků, co tam stály, co jsem měl naložený, tak měli rezervy dvě auta, tak jsem to z nich použil a nemusel jsem vůbec do garáže. Co je trošku požvejkané, ale to je detail. Mně se to tak nějak víc líbí, než vypadá jak fungovky. Když jsou tadyhle pobouchaný pomáci, nejsou to přeci jenom starý pekáče. Takže by podle toho měli i vypadat. Super, už to drží líp, hele, jak je to na zadku zatížený. Teď to nezakřikni, vole, ping, ping, šup, dobrý. Značka vydržela. Ty se zpeškám, vole, jsi ukrad maso, ty šmejde. Motor. A jdem. Teď tam napálí do tunelu a budu ho mít rozsekané, až vyjedu z tunelu, ne? To doufám, že ne. Šup. Dobrý, nic se mu nestalo. Super, naložíno máme, nic se nám nestratilo, je to dobrý. Vraky jsem tamhle vyházel. Bych je mohl i prodat, že jo, ale čiče já to nebudu prodávat, není potřeba. To je další čerpačka, to je taky bezvadný. Tak a teď to tady rozhulí do ty vody. No, tady nám to tak nebude hůlit jako tintík. Nevím, co jsem to tady rozvoral. Tak, zabel. Trošku si pomůžeme, když ta možnost je, že jo. Stop. Tady to je mělký. Sání máme, jo, tak nějak ucházející šnurchl. Schválně to vemu tady levou stranu okolo těch padlých stromů. Šup. Pěkně. Krása stíhá nádheru. Tamhle nějaká loď, co mi vezete? Nic, že jo. Hádám správně. Máte tam nějaký zlatý poklad pirátský? Kdybych tam doplaval. Ty ale jeď. Se ti nechce, co? Máme to asi těžký. To se mohl jet i jako souprava, no. Ten styr první a druhý Azov. No, se ti nechce, koukám, se ti nechce. Pětka to neutáhne. Pětka to nezvládá. Ale ne, že bych to vybalil, ale to je zbytečný. No tak, nezlob. On taky zjistil, že jdu tak nějak po ty rovince, tak přerušovat plyn. No, vždycky mu ubrat. A on tu rychlost tam udrží. A taky to víc čoudí, no.
s tím přidám a hned čout. Je to i slyšet na motoru. Už jsme tady, bude se něco odvážet odsaď? Hlavně nenajet moc k tomu. Radši dál, než blíž. Postavíme tady molo. Tak, správička nákladu. 1, 2, 3, 4. To je? Proč to nebere ty poslední betonové desky? Z jakého důvodu? Něco se posralo. To je divný, ne? Ne, ještě se nechci přesunout, když to chce ještě jedny desky. A ono je to nechce vzít? To je divný. Ale já už se můžu přesunout, to je jako sice hezký, ale mám tady nedodělaný úkol. Zkusím to ještě takhle, jestli to pomůže. Ne, prostě mě to nenabídne možnost, abych vyložil náklad. To je pitomé. Takhle nemám dokončený úkol, ale můžu udělat ten další. Kruci písek, co to je? No. Tak já nevím. Tak třeba pomůže restart hry. Já to vypnu. Konec hry. Zapnu znova. Asi jsem byl moc rychlej. Asi jsem moc rychlej. Ne, už je to dobrý. Tam bude nějaká chyba, to nebudu moc dodělat. To by mě asi trefilo. Teď tam nechávat tohle nákladák s tím, to se mi taky dvakrát nechce. Nebo jestli to chtějí rád z druhé strany. Ještě zkusím to, no. Takže pokračovat. Ale ono to zmizelo úplně, ale teď. Takže je jakoby úkol hotový, nebo... A přesunout se stejně nemůžu. Cčko, zobrazit z podrobnosti. Tato cesta je zatím neprůjezdná. Dík, no. Že máte tady nějakou chybu. Dobrý, no. Nedá se nic dělat. Takže uvidím, co pak s tím provedu dál. Takže dneska je to teda tím pádem všecko a uvidíme se zase příště, tak se mějte, jak chcete a čus.